Profesor Pavel Kolář, vlastně iniciátor celého toho povídání o odolnosti, o rezilienci, to vyvolal COVID? Tady tu potřebu mluvit o tom, jak moc nebo málo jsme odolní? No, vyvolali to dvě věci. Za prvé COVID a za druhé také mě oslovil Jirka Kejval z olympijského výboru, že by rád udělal nějakou kampaň na takovou podporu toho, aby jsme se více hýbali, aby jsme měli dobrou stravu. Já říkám, že to je dobré, ale že to má jenom, že by to chtělo širší rozměr. A tak jsme se domluvili, že přece jenom by bylo dobré udělat nějakou podporu nejenom životnímu zdravému životnímu stylu, ale mít trošku širší rozměr na ten pohled odolnosti. A proč jsme na tom vlastně tak špatně, pakliže jde o odolnost? Protože já si myslím, že na tom špatně jsme. Co vidíte vy? Já to vidím taky, že jednak ztrácíme fyzik proti tomu, co jsme museli prožít v minulosti, když srovnáte tu dobu ještě před 100, 150 lety, kdy nebyly antibiotika, kdy nebyly žádné úlevové látky proti bolesti, kdy bylo mnohem více fyzické práce, rodinám se prakticky polovička rodin měla děti, polovička dětí se nedožila školní docházky, takže těch stresů bylo opravdu moc ve srovnání s dnešní dobou. Ta dnešní doba blahobytu nás jaksi velmi spohodlnila, i když toho stresu je prakticky stejně, ale my to jinak čteme, jinak vnímáme, velmi dobře to říká můj kamarád Cyril Hešel, který říká, to je stejné, jako když si měříte kolem pasu gumovo trenýrek. Pořád máte stejně a jenom je otázka toho, jak to čtete. Jaká je korelace mezi odolností a stresem? Tak stres je něco, co my většinou vnímáme pejorativně, vnímáme to jako něco špatného, ale těch stresorů, kterých je kolem nás denně, od fyzické zátěže přes hluk, teplo, zimu a tak dále, celá řada, my musíme se naučit na tyto stresové, na tyto stresory nějakým způsobem adaptovat a být vůči nim odolný. To znamená, oni nám vychýlí vnitřní rovnováhu, vychýlí nám homeostázu a to, jak nám ji vychýlí, to je otázka toho, jak jsme na ní vůči němu odolní. Je to něco podobného, jako kdybyste si vzala třeba ocelovou kouli, tenisový míček, pingpongový míček a rajské jablíčko. A když na ně zmáčknete, tak budete cítit, že má každý z nich jinou odolnost. S tím, že ten tenisový míček, když ho promáčknete, tak se vrátí zpátky. To rajské oblíčko, když promáčknete, tak zůstane komprimované, což způsobí to, že onemocníme nebo nějakým způsobem většinou i třeba duševně onemocníme tak. Jinými slovy, znám lidi, kteří jsou jako ocelová koule a znám lidi, kteří jsou jako rajče. Ano, je to tak. Jakým způsobem se na tom dá zapracovat? Nám nejde o to být ocelová koule, ale být aspoň ten tenisový míček. To znamená, když nás něco promáčkne, tak aby jsme se velmi rychle vrátili zpátky. Vy jste mluvil v jednu chvíli dokonce o otužování stresem. Jak by to mělo vypadat na různých rovinách? Na rovině tělesné, v rovině mentální a pak se můžeme bavit ještě o spoustě dalších systémů. Takže v současné době nemáme ty přirozené stresory, které byly dříve, když jsme museli žít blíž přírodě, měli jsme mnohem více fyzické práce, tak dneska musíme trošku modulovat třeba sportem, tělesnou zátěží, musíme nějakým způsobem se umět učit adaptovat i v té rovině psychické, emoční. A jsou různé formy, jak toto podporovat. Těžké je to v té oblasti psychické, v té emoční, protože to je asi největší problém dnešní doby, že my máme emoční stres, který nám vyvolává určité dopady do našeho tělesného systému, to znamená
při stresové zátěži emoční dochází k tomu, že se vylučují určité hormonální látky, které mají nebo reaguje na to i náš nervový systém, hlavně autonomní systém. Způsobuje to určitý dopad, který by my jsme měli řešit fyzickou zátěží. Ale tím, že ta fyzická zátěž není, tak nám z toho vzniká celá řada onemocnění, které vlastně nemají to vyústění, nebo v důsledku toho, že nemají vyústění ty stresové vlivy psychické v té fyzické zátěži toho braň se nebo uteč, tak to je jeden z důvodů, proč nám vzniká celá řada civilizačních onemocnění v dnešní době. Jinými slovy, když mi nějaká těžká emoční situace navodí nějaký druh stresu, hodně si pomůžu tím, že vezmu lopatu uhlí a nahážu to do sklepa, že naštípu dříví, nebo se půjdu proběhnout, nebo projet na kole v tu chvíli. A co se děje? No určitě, protože ty dopady toho stresu jsou nikoliv jenom emoční, ale jsou samozřejmě chemické a my potřebujeme nějakým způsobem uplatnit prostřednictvím té fyzické zátěže. A myslím si, že ta emoční labilita je něco, co nás dneska asi nejvíc stresově zatěžuje. Ty emoce jsou vlastně všude. My reagujeme jednak na vnější vlivy emočně, reagujeme i na vnitřní vlivy emočně, to znamená nervus vagus a další receptory z našeho vnitřního systému nás nějakým způsobem emočně informují, to znamená, máme určitý diskomfort, který vzniká na základě vnitřní receptorové báze. A samozřejmě emoce mohou vznikat i spontánně jako určitá patologie toho mozku. A my máme proto takové dvě stresové teorie. Jedna je, že jsme smutní, protože a proto pláčeme. A druhá teorie je ta, že pláčeme a proto jsme smutní. To znamená, ten vnitřní diskomfort nám vyvolává ten pláč. A samozřejmě my máme jednu cestu, kterou můžeme ty emoce korigovat, a to je ten rozum, to jsou ty kognitivní vstupy. Je to taková vlastně vtělená odolnost, kdy vlastně mezi tím stresorem a jeho vyhodnocením je ještě to kognitivní zpracování. A to je velmi důležité umět se v tomto orientovat. To zní skoro, jako když by se tohle chtěl někdo naučit, že si bude muset vzít k ruce nějakého psychiatra nebo přinejmenším psychologa, který mu pomůže v tom mezičlánku se nějakým způsobem zorientovat. A nebo možná stačí selský rozum. Tak určitě ten selský rozum je velmi důležitý, ale je také důležité, aby my jsme takových těch příliš zbytečných emocí do toho života nedávali. Vemte si, že si jdete třeba otužovat, pustíte si studenou sprchu, tak ten stres vám umocní ta emocionalita, kterou k tomu pouštíte, to znamená, je to ta hrůza, že jo, je to ten nepříjemný pocit, tak to vám vlastně daleko víc ještě umocní ten dopad pro ty neurohumorální děje a umět pracovat s těmi emocemi je něco, co je velmi důležité a prakticky dnešní medicína emoce vyřadila z našeho vnímání. Ono to bylo vlastně nastaveno tak už Descartesem, kdy vlastně on rozdělil tady něco, co je já, co je pro tu církev, co je pro ten náboženský život, pro to duchovno a to tělesné, to je to tělo, to je ten rozumný stroj, o který bychom se měli starat a ono svým způsobem to přetrvává do dneška tím, že se to tělo rozatomizovalo na jednotlivé části a jednotlivé medicínské disciplíny se zabývají čistě jenom jícnem nebo srdcem nebo jinou oblastí, tak vlastně k tomu přistupujeme jako k tělesnému stroji, ale je potřeba si uvědomit, že vždy je to spojeno s nějakým prožíváním a to není tolik vidět. To prožívání dneska má i hmotné vysvětlení. Má jasně prokázané určité neurochemické souvislosti, které s těmi emocemi souvisí a s tím prožitky našimi souvisí. A
to si myslím, že je strašně důležité zařadit i do dnešní medicíny. Jak tohle zařadit do života, aby se to člověk naučil, aby se zlepšil, aby byl odolnější eventuálně, když už třeba sám na sebe rezignoval, tak jak vychovat své děti k větší odolnosti? Tak máte pravdu, že to je velmi důležité už od toho dětského věku, protože tam vlastně dochází k tomu, že se svým způsobem i realizuje ten náš genom. Jo? Že spousta oblastí z našeho chování, jednání, emočního prožívání je do určité míry dána geneticky, ale má na ní velký vliv naše učení, to znamená naše výchova, náš způsob chování. Ty vlastně realizují potom ten vlastní genom, to znamená, to je i prokázáno, že vlastně určité geny nejsou sami o sobě, se neexpirují nebo nedostávají do života sami o sobě, ale potřebují nějaký spouštěcí faktor, nějaký vliv, a proto ta výchova a proto to programování dětí je velmi, velmi důležité. A těch dětí samozřejmě je důležité jednak, aby měli větší fyzickou odolnost, aby trénovali odmala svoji imunitu, aby jsme je nevychovávali takzvaně v bavlnce, a také musí znát to slůvko až uděláš toto, tak potom dostaneš ten skateboard nebo dostaneš ten počítač, že to dítě se musí naučit odložit své potřeby, musí umět pracovat proti své hedonistické slasti, ke které máme tu tendenci. Takže na jedné straně je důležitá ta láska, to mazlení s tím dítětem, které spouští také ty genetické informace, ale na druhé straně je důležité, aby se to dítě umělo odepřít a aby se naučilo tvrdším podmínkám, protože ty ho potom ochraňují do budoucna. Jak je to s mazlenými a nemazlenými mláďaty? Tak na tohleto udělal velmi pěknou práci Michael Meany z Montrealské univerzity, který vlastně vzal potkání maminky a zjistil, že vlastně ve výchově potkanu je takovým jakoby hlavním faktorem lízání těch mláďat. A on si všimnul, že prostě některé maminky lížou více, některé maminky prakticky nelížou, některé lížou normálně, tak on vzal ty, co málo lížou, a pak vzal ty, co hodně lížou. A když sledovali ty potkání mláďata potom v jejich odolnosti na stres, v jejich orientaci v bludišti a v celé řadě dalších faktorů, tak ty, co byly hodně lízaný, tak ty byly mnohem úspěšnější než ty málo lízaný. Takže se zdálo, že to bude i geneticky, ale ono se zjistilo, a to vlastně probádal jeho žák, jeho doktorant, že vlastně to lízání je tím, co ovlivňuje tu odolnost, a není to ten gen od té matky. To znamená, ten gen pro tu odolnost, ten gen proti odolnosti vůči tomu stresu se vlastně expiruje, aktivuje, takzvaně demetyluje vlivem toho lízání a ne jenom tou genetikou. A to je strašně důležitá práce, která nám ukazuje, jak je právě důležité v tom dětství vlastně naprogramovat tu naši genetickou determinaci, protože ten epigenetický faktor hraje dneska významnější roli než v době, kdy jsme vlastně, nebo když jsme si mysleli, že když jsme objevili genom, tak jsme předpokládali, že to bude taková věštkyně, která nám řekne, co je prostě, na co je jaká vlastnost, nebo čím je určena, jakým genem je určena jaká vlastnost, ale dneska vidíme, že k tomu, aby ta vlastnost byla určena, není
nebo nezáleží jenom na tom genu, ale záleží i na tom, na té formě nebo na tom prostředí, výchově a dalších faktorech, způsobu vlastně tréninku, vlivech prostředí, jak se ten genom bude realizovat. Takže, co se týče dětí, milovat, držet pevné hranice a teď pojďme k těm pohybovým dovednostem. A ono je trénink imunity třeba, že jo, my vlastně dneska prakticky u těch dětí tím, že držíme nadměrně tou dezinfekcí, nadměrně od jakékoliv bakterie, nadměrně od toho, od chladu, že jo, nadměrně od tepla, tak ty děti nemají šanci vlastně si na tyto stresory, které jsou běžné, adaptovat, a jestliže přijde potom jednou nějaký silnější problém, tak prakticky je vykolejí a oni nebudou mít šanci se s ním dobře vyrovnat. Hmm. Vesnické děti mají asi v tomhle tomu proti městským výhodu a možná mají ještě další výhodu, a to je totiž výhoda přirozeného pohybu. Protože mám pocit, že někteří rodiče své děti přeprogramovávají v tom fyzickém slova smyslu. Že prostě vlečou na nějaké tréninky, které nevím, jak moc velký smysl dávají v určitém věku, ale jak by měla vypadat pohybová výbava dětí? Tak je důležité u těch dětí, nebo často já to vydávám, že ty děti jsou těmi rodiči programovány. To znamená, teď půjdeš na trénink, pak na housle, pak budeš dělat to a tak. Což samozřejmě u těch dětí, kteří třeba mají větší odpovědnost, chtějí být úspěšní jak ve škole, tak nechtějí zklamat a tak dále, tak je to pro ně skutečně někdy velká psychická zátěž. Je potřeba jim dávat ten prostor pro ten rozvoj také. Nikoliv jenom je prostě programovat. A teď jsem zapomněl tu otázku. No, mě jde o to, jak by měla vypadat ten pohyb, aby to vlastně tomu dítěti prospělo. Aby to nebyl, já nevím, ten drill možná někomu prospěje a možná někoho úplně odradí. No. Jak by měla ta pohybová aktivita se vyvíjet tak prostě v tom dětství? Já si myslím, že v tomhle tam má nezastupitelnou roli ten sport. Problém je, že dneska ten sport začíná takovým jako úzkoprofilovým zaměřením na tu specializaci a nerozvíjí tu rozmanitost, kterou nabízí. I třeba pro naši odolnost je velmi důležitý třeba rozvoj smyslů. Že? Rozvoj zrakového systému, rozvoj i sluchové orientace. A to nejenom z pohledu oka, ale i z pohledu právě zpracování těch informací, aby jsme dokázali předvídat pohyb, aby jsme byli schopni rozeznat pohybující se předmět, aby jsme byli schopni rozeznat hloubku předmětu, aby jsme měli periferní vidění, aby jsme měli sami odhad určitou orientaci optickou. To není závislé jenom na oku, ale to je závislé i na tom našem mozku, jak to zpracovává. To samé třeba se sluchem, že je hrozně důležité umět se orientovat sluchově v prostoru. Takový tenista, když odehraje úder, tak ten druhý už na základě jenom toho akustického podnětu připravuje své tělo k tomu, aby reagoval na ten míček. A všechny tyto smysly, jako je třeba i propriocepce, to jsou vlastně informace o vnímání našeho těla, to je něco, co může ten sport rozvíjet a je důležité, aby to bylo odmala rozvíjeno, ne specializovaně, ale trochu více všeobecně. Takže jsme ulezení na stromy. A problém je, že nemáte prostor dneska moc tam, kde by právě tato oblast lezení na stromech, chytání míčku a lezení na žebřiny a mít takovou prostě rozmanitou formu toho pohybu, včetně i trošku tělesné zátěže, jakoby vytrvalostní, tak ta všeobecná příprava, nebo tam ty možnosti takové té všeobecné přípravy trochu chybí. No. Hmm. Když se vrátím k té covidové situaci,
Jaký má stres nebo obavy vliv na probouzení se nemocí? Pardon, já znám jednoho člověka, který se tak moc dezinfikoval a tak moc se bál, až tu nemoc dostal. Dělal všechno pro to, aby se mu to nestalo. Tak to je takový moderní trend té psychosomatiky, kdy dneska vidíme, že ta, právě ta emoční zátěž vázaná na určitý typ emocí, ať je to strach, úzkost, obava, tak vlastně má své dopady pro jednak hormonální systém a jednak pro imunitní systém. A ten imunitní systém, když působí dlouhodobě tento stres, tak ten imunitní systém se významně oslabuje. Dochází k takzvané imunosupresi, což je potom i důvodem, proč se najednou spustí, objeví nějaká nemoc. Ale stejně tak je to opačně, když máte nějakou nemoc, tak ona vám velmi často předchází anebo ji doprovází, ta emoce. Takže já, když si vezmu svoji nemoc, tak já třeba na sobě cítím a na svých emocích, které se mi projevují v určitém i někdy typu chování, nebo je ovlivně, nebo má to vliv na to chování, tak já už cítím dopředu, že budu mít takovou tu ataku, jakoby zhoršení, že mě vznikne třeba zánět duhovky, ale objeví se to mnohem dřív na té mé emoci, než se to projeví tělesně. To znamená, naše nemoce jsou propojeny tím, že imunitní buňky dokáží aktivovat určité oblasti mozku, stejně tak hormony dokáží aktivovat určité oblasti mozku, takže nám vlastně nemoci vyvolávají určitý typ zase nálady, chování, nálady, emocí a tím i chování. Takže ty jednosměrky neexistují, jsou to obousměrky a jaksi porucha v našem emočním světě má vždy i poruchu v tom tělesném světě, ale reálnou takzvaně neurochemickou. Když pokročím ještě dál a nebudu se bavit o probouzení nemocí nebo o vlastně vzniku nemocí a dojdu ještě o krok dál a budu se bavit o možnosti blížící se smrti. Protože během covidu spousta lidí se reálně bála toho, že zemře. Tam jsou ty emoce ještě silnější? Ten vliv je ještě silnější? Nebo jaké to vlastně je? Tak nemoc a smrt jsou vlastně takovými asi nejvýznamnějšími stresory, které nepůsobí bezprostředně, ale působí prakticky všude a pořád. Vlastně my žijeme nebo nějakým způsobem se snažíme tu smrt nějakým způsobem oddálit, aby vymizela z našeho života, aby prakticky moc to přemýšlení o ní neexistovalo, protože jakmile se objeví v tom našem myšlení, tak nám vytváří určitou stresovou situaci. A ten covid vlastně byl něco, co prakticky tu smrt nějakým způsobem více jaksi zdůraznil nebo více objevil zase. A u řady lidí se dneska ukazuje, že tím, že nejsme tolik s tou smrtí konfrontováni jako v minulosti, tak je pro nás skutečně vysoce stresující a ne vždy se s ní umíme úplně dobře v našich emocích a v našem životě vypořádat. Přitom smrt byla vždy a je to součást prostě života, ten život je s ní zakončen. My v určitý smrti musíme nějakým způsobem si nastavovat hodnoty, vnímat hodnoty, protože jakmile to děláme těsně před smrtí, tak se zblázníme, anebo když jsme konfrontováni se situacemi, kdyby ta smrt měla nastat, tak jsme taky jaksi na zbláznění, protože jsme v rozporu s tím vlastně smyslem našeho života nebo náplní života. Takže jak si ten covid přiblížil tu smrt a ta prostě v nás vyvolala tu obrovskou emoci úzkosti, strachu,
A tím samozřejmě v nás vyvolal celou řadu sekundárních nemocí a spuštění celé řady jiných nemocí, což se brzy ukáže, jak se prohloubil určitá psychosomatická zátěž právě v tom směru té úzkosti a toho strachu vůči té nemoci a vůči potenciální smrti. A vy to na tom těle potom vidíte? Když se prostě přiblíží člověk, který má ty stresory spuštěné naplno, dá se to potom odečíst, když s ním budete mluvit v ordinaci, když ho uvidíte přicházet, když se na něj díváte? Tak emoci můžete velmi dobře číst, protože ta emoce má prostě tu tělesnou projekci. Ona se projeví ve vašich v teplotě vašich rukou, opocenosti, v dermografismu, to znamená v určitých reakcích kůže. Samozřejmě se projeví i v určitých mikrovýrazech obličeje, objeví se v pohybu očí, objeví se prostě ve vašem podvědomém chování a to se nedá do určité míry překrýt. Je hodně lidí, a včetně teda sportovců, u kterých prostě vidíte, že mají tu disbalanci, tu nerovnováhu mezi tou jednou divizí toho sympatiku a tou druhou divizí toho parasympatiku, kde by měla být ta tonusová vyváženost, tak vidíme, jak prostě převládá ta sympatikotonická reakce, ta aktivita vlastně toho nervového systému, který je spojen vlastně se stresovou zátěží a jak už jsem říkal, projeví se vám to v celé řadě automatických reakcí, na které nedošáhnete tím svým rozumem nebo kognitivními funkcemi, to znamená tou vyšší nervovou činností. Ta knížka o odolnosti, kterou píšete, tak ta už je skoro hotová. Dá se říct, co z toho vlastně vyšlo pro vás jako nejdůležitější, z toho, co jste nastudoval, co jste si napsal, co jste přeškrtal, co jste do toho zase vrátil? Tak zdaleka ještě není, ale nicméně mě ukazuje nebo mě to pomohlo zase si vytvořit určitý obraz, systémový obraz toho organismu, který má určitou holistickou koncepci, systémovou koncepci, nevytrženou jedním orgánem, jednou látkou, jednou buňkou. Je to prostě systémový pohled na člověka, který není alternativní, ale je naprosto reálný i vědecky ověřený. A vlastně mi umožňuje zase ty jednotlivé části toho organismu skládat jako pucle do určitého systémového uvažování, které vysvětluje i biologická podstata, přirozenost člověka. A toto mě také velmi vlastně zaujalo, nebo hodně jsem se na to zaměřil, ten rozpor mezi tím kognitivním světem současným, tím rozumovým a tou biologickou přirozeností, že ten rozpor je pro vůbec další život civilizace velmi nebezpečný. Já si myslím, že je to jeden i z důvodů příčin i v minulosti zániku těch civilizací, kdy se prostě rozdělil ten přirozený, ty přirozené potřeby člověka, ty přirozené ochranné mechanismy, které máme, včetně třeba ochrany genomu. Máme celou řadu přirozených funkcí, kterými si vlastně vybíráme partnera k tomu, aby jsme si chránili genom. A jestliže tyto přirozené biologické funkce nějakým způsobem popřeme nebo je nebudeme respektovat, tak je to něco, co nás bude do budoucna velmi ohrožovat. A popíráme je čím? Popíráme je
tím, že se příliš zaměřujeme na racionální stránku, tím, že jsme nadspáni antibiotiky, antikoncepcí, antiléky. Tak je to těch faktorů, které ovlivňují ty naše životy, v tomhle směru je celá řada. Je to, začněme třeba jídlem, které je k tomu, abychom se najedli, aby jsme vlastně přežili. Tak dneska se jídlo stává určitým hedonistickým pojetím, že, nebo patří do toho takového toho typického hedonismu. Je to sex, to je to samé. Máte to, je to otázka právě i těch vlivů, ať je to právě třeba přehnaná antikoncepce, dezinfekce, antibiotika, estrogeny, prakticky dneska všechny, nebo když se podíváte na půdu a na to prostředí, jak je prosyceno estrogeny, že je to, je tam celá řada faktorů, které vstupují právě do té biologické přírody. I uvažování, i naše uvažování o pohlaví, partnerských vztazích a tak dále. To všechno také má dneska v té přehnané míře nějaký dopad a ono to má svoji biologickou podstatu. Já dám takový příklad, že už jenom když vezmete čich, tak to je jeden ze smyslů a není samozřejmě to jediná oblast, ale jeden ze smyslů, který třeba nám slouží také mimo jiné k ochraně genomu, to znamená, když si vybíráte partnera, tak jak si vnímáte jeho feronomy nebo vnímáte jeho ojedinělou vůni a na základě toho byly udělané určité pokusy, to znamená, když se vzali třeba dali mužům trička, tak v nich měli pracovat, spát a prakticky se v nich pohybovat 3 dny. A oni se pak jim vzali ty trička a dali je čichat ženám. A oni si měli na základě toho pachu vybrat partnera, který jim v úzovkách nejvíc voní. A oni si vybrali toho geneticky nejvzdálenějšího, to znamená, bylo měřeno HLA, to znamená určité imunitní parametry, které jsou něco jako otisk prsků u nás. A oni si vybrali vždycky toho nejvzdálenějšího geneticky, to znamená partnera, který vlastně chrání tu genetickou informaci. Ale jakmile ty ženy dostaly antikoncepci, tak už si vybrali toho nejbližšího. To znamená už jenom třeba antikoncepce. Já neříkám a nejsem bojovník proti antikoncepci, ale jenom chci říct, že celá řada těchto faktorů, které dnes a denně na nás vlastně působí, včetně těch kognitivních, tak mají prostě i určitou dopady pro genetickou informaci Homo sapiens. Nemohu si pomoci, ale mám z našeho rozhovoru pocit, že tato civilizace spěje ke svému zániku a že už je jenom velmi málo toho, co bychom dokázali udělat, aby se to nestalo. I proto jsme nějakým způsobem odstartovali trošku kampaní odolnost a proto jsem také na začátku říkal, že jenom zaměřit se na pohyb a na zdravou stravu je trochu málo na to, abychom pochopili naší odolnost vůči stresu a vůči běžným stresovým vlivům v plné míře a v plném obsahu. Já se těším, že až si přečtu knihu profesora Koláře, tak úplně na závěr najdu nějakých 15, 20, 30 bodů, podle kterých se můžu mentálně, fyzicky i jinak otužovat, abych přispěla k tomu, že tahle civilizace prostě jen tak neskončí. Dokážete teď některé ty body tady úplně jednoduše pojmenovat? Tak je to těžké, je to něco, co, nebo ty body by měly vycházet z toho, co byl soulad s naší přírodou a tam si je najdete
tam si na ně najdete odpověď. To znamená, my jsme součástí nějakého evolučního vývoje, který byl zakomponován tady do té naší planety a na základě toho máme evolučně vytvořeno obrovské množství přirozených schopností, jak například bojovat s určitými stresovými vlivy přirozenými. Máme schopnost adaptace, máme schopnost superkompenzace, máme schopnost se tedy přizpůsobovat nějakým způsobem těm situacím. A tyto přirozené vlastně funkce, biologicky přirozené funkce, bychom měli respektovat i v tom našem kognitivním způsobu života. Pakliže jsme se ještě úplně nestratili. Ano, přesně tak. Dobře, je ještě něco, o čem byste chtěl mluvit a já se na to nezeptala? To myslím, že ne. Já si myslím, že je to dobrý. V tom případě děkuju za rozhovor a ať se nám všem daří alespoň to minimum toho, co jsme schopni zvládnout. Děkuju vám moc krát. Já také děkuji.